malý, unavený. A jo. Tak jeden pojďme. Teď máš už zhola páteři. Okay.
Zabawa,
golfy tekly, vole, minutu před koncem asi o pět, vole. Ale vyskočil, vole, chytil line drive. 2-1, vole, a zdar podle. Sláva, to bylo všechno situace. Thank you.
Jasně. Tam to si to kobásu. Tam. Jo, no, tak
tak jo, tak. No, no. Tak se sejdeme doma. No, ještě si zavoláme, až dohraje se, ještě zavoláme a... No ale když si tam dostal, bys tam možná musela čekat dvě hodiny, to asi ne. To asi nějak dostanu, já bych řekl vlakem. Dej do nosu.
Ale konec konců uděláme to Egy a ten mi šéfuje.
je pravda. Ale tak to je, že to je to, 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 že to je to,
Ja, ik ben er niet.
ruce ještě spojí, ne? No, ale vojebal si, vole, dal si z jedna jich schválně, vole. Tam, kde se musí. A teď mi zvedni. Odešel. No.
špatný. Jo. Výlender skončil kde? Ani nevím. To tam je jediný. Jo. Prostě ten mančap se na ně taky jako rozpadá, že jo. No, já jsem třeba prostě Brown vs. Filter, ty dva, jo. Detroit to bylo Cabrera, se ty dva. Takže Cabrera tam asi zbyt.